V místě, kde dnes stojí ruzyňská vazební věznice, byl v 19. století postaven jeden z prvních cukrovarů v Čechách. Po necelých 100 letech provozu byl zrušen a v roce 1929 předložil zemský výbor zemskému zastupitelstvu pro zemi českou usnesení, ve kterém navrhuje přemístění zemské donucovací pracovny v Praze na Hradčanech do objektu zrušeného cukrovaru. V předválečném období měla donucovací pracovna kapacitu zhruba 200 káranců. Po únoru 1948 byl objekt převeden do vlastnictví státu a začalo období, které nechvalně proslavilo ruzyňskou věznici. Ministerstvo vnitra rozhodlo o přístavbě nové budovy s kapacitou 400 cel, přizpůsobené požadavkům zvláštního oddělení úřadovny STB Praha s velmi utajeným režimem. Dnes je vazební věznice Praha Ruzyně určena pro výkon vazby obviněných mužů, žen a mladistvých. Také jako věznice z Ostravy, kdy v samotném objektu vazební věznice a v objektu Velké přílepy je střední a vysoký stupeň zabezpečení a v objektu Řepy nízký a střední stupeň zabezpečení.